Takže čus bus, tady vás zdraví Štěpers Game. Dneska, tak to bude z Fortniteu, přímo Battle Royale, akorát se tady dám solo, teďka jsem hrál před chvilkou 2. No, zahrám si solo a pokusíme se dát win. Pokud jste si všimli lepšího zvuku, když na vás mluvím, tak za to může tady ten mikrofon, kámo, on je mega dobrý. Kámo, jako za pár cenu, kámo, fakt jako levnej a jako je extrémně dobrý. Tady to má normálně tady to, jo, a já jsem sem řekl, kámo, mega dobrý. Teďka, když dám tady to slyšíte, ale to je jedno. Jako fakt, ten zvuk je podle mě znát, když se podíváte na minulý video. No a dáme Battle Royale solo. To je tak jako normální, to je skoro v každé lokaci, jo. Tady takhle, tady to. A teďka, když vydáte sem, kámo, vidíte tohle a už tady někdo střílí. Kam prosím, ať... Dole. Borec dole. Bum. Jako mi neubral ani jedno hápko. Borec, nice, dole. Která je úplně k ničemu, to nemá žádný scope. Ty vole! Slabý bůh. Jo, ale neubral za tomu auto skoro žádný hádko. Když dám top 5, tak, nebo top, zkusím top 6, jo, pokud nebudu ten, právě no, tak už jsem top 6, takže nice. Když už tady to video můžu pojmenovat, tak blízko vítězství. Asi zůstanu na místě, no. Já tady budu asi už jako kempit. Bylo posledních 4 lidi jako proti mně. Poslední 4 lidi. Fakt, jako jsem fakt jako hodně blízko vítězství. Střílej NPC. Jdu tam. To vypadá cap na pohodu. Nice, dole. Dead. Hráč. Ne, teďka ne, taky se neskej. To je medailon. Mistránku tady za Store, hromovládce, vzpomínáš? Poslouchej, jestli se okamžitě neodloguješ, tak zaletím k tobě domů, vlezu do toho sklepa, kde se schováváš, urvu ti obě ruce a narvu ti je do prdele. A teď se běž vybrčet tatínkovi na rameno, oposume. Loučí se vám Štěpers Game, dejte mi odběr na mém vedlejším kanále, dejte mi like na tady to video a běžte mě sledovat na mém Instagramu Stepan_Pol.